Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u 24. pokračování ze hry Cities Skylines. 24. jo? Jo, 24. říkám to dobře. Vítejte, vítejte, koukáme se právě na zonu, kterou jsme tady vlastně stavili minule. Stavili jsme tuhle tu farmářskou oblast. A my dneska určitě v tom farmářství budeme pokračovat. A dneska bych rád začal projektovat, protože minule mi vyskočilo nějaký upozornění, že se mi odemknula nějaká nová budova, když mi tady dingnula ta úroveň další, že jo. Jo. Já říkám, hele, tyjo, co to bylo? Co to bylo? Ne. Když mi dingnula, tyjo, tyko nevím, jestli mi to ještě za kamerou dinglo na tu pětku. Nebo ještě na kameru, což to je jedno. Každopádně, co to bylo? Protože my tady vlastně máme vzadu, že jo, tyhle ty unikátní budovy. A mě tam dingnula právě tadlensta, ta pekárna tady. A ještě mi tam dingnulo něco takhle jednou, fabrika na oblečení, myslím, že mi tam ještě s tím dingnula. No, každopádně, my už některé z těchto budov máme postavené. My je máme postavené tady, že jo, tady máme montovnu modulárních domů, nábytek, tiskárnu, tady máme hračkárnu. Jo, takže my už tady nějaké z těch budov máme, ale, já bych hrozně moc rád ty budovy tady otať. Přesunul někam prostě, kde budou dobře dostupný od dálnice. A mně by se docela líbila myšlenka přesunout je tady. Ještě uvidím, jestli tohleto tady někam přesunou, uděláme tady nějaký kruháč, nebo jestli tady ten provoz bude stíhat. Po případě mě ještě jako taky napadlo, že by se dalo něco dát tady nahoru. Takže uvidíme. Ale líbilo by se mi, kdyby se to vešlo všechno někam prostě tady takhle okolo. Jak vlastně dělají ty unikátní budovy znečištění? Dělají, tyjo, docela dost, jako. Některý hodně moc. Tyjo, 70, co to je? Ropná rafinerie, aha. Co to dělá? To dělá nějaký, co to je ten diamant? To si vůbec nepamatuju, co to je ten diamant. To je prostě nějaký ten finální produkt. To zboží prostě jako takový, že jo. Já jsem, že jo, čekat. To uvidíme tady. Jo, prostě finální produkt. Označeno, super. Tak. Takže to dneska začneme chystat a uvidíme, třeba se tam i dopracujeme. Hele, tady jediný, co jsem udělal za kamerou, tak jsem tady hodil hasičskou zbrojnici malou a tady jsem hodil policejní stanici malou. A to z toho důvodu, že samozřejmě by nám tady mohlo chytit a měli jsme tady nějaký problémy s pánama a zlodějema, jo, nečekaně. Tak, já tady ty křižovatky, ty klidy zejbluju. Jinak, kdo neviděl minulý díl, určitě doporučuji mrknout, doporučuji úplně vřele. A co my teda dneska zkusíme postavit za tu unikátní budovu? Oni jsou teda ty budovy obrovský, jo. Některý jsou teda jako fakt, podívejte se na to, jo. To je zrovna ta automobilka, to je fakt obří, tohle je taky docela velké, co to je? Jo, já bych začal těma jednoduššíma, třeba tady tou pekárnou, co z toho důvodu? To z toho jednoduchého důvodu, že my tady na to máme sklady, že jo. Jo, tady mám sklad na živočišné produkty. A co ještě ta pekárna potřebuje? Co ještě ta pekárna potřebuje? Živočišné produkty, ještě mouku. Nečekaně, kdo by to byl řek. Plodiny tady nějaký sklady mám. Takže já tady si teda udělám ještě jeden, tenhle ten sklad, hele, tady to je zemědělský údržby, to můžu strčit třeba semhle. Já bych tady ještě udělal rád jeden, jo, ty sklady rovnou asi přendám, oni totiž ty sklady u té hlavní silnice blokujou provoz, což jsme zjistili už minule. Takže, co tam bylo za ten okruh? Jo, hluk, dobře. Já bych tady teda ještě ten sklad, ten jeden tady udělal na mouku. A zkusíme to tady nějak dát dohromady. To je, který je tohleto? To je ten malej, jo, to je ten malej. Jako tady by to určitě bude potom potřebovat i nějakou velkou skladovací místnost, jo, někde. Takže, tady dáme mouka, vyvážit, ano. To jsem dostal nějaký ačív, co to bylo za ačív? Že mám postavit 10 skladištních budov, fajn, děkuju. Takže mouku tady dáme, mouku. A
Plodiny ty už tady mám, to jsou v těch stodolách, protože zase ve skladech se ty plodiny nedají skladovat, že jo, nečekaně. Ty plodiny ty asi přendám výjimečně zase sem, hlaď nejsou úplně u té hlavní silnice. A uvidíme, jak to bude fungovat. To už je velká stodola dokonce, koukám. Tak. A v tuhle tu chvíli, když já se tady kouknu ještě jednou na tu pekárnu. Plodiny mám, všechno máme, hele. Pekárna není ani nějak velká, jenom trošku dělá tady znečištění, takže já bych jí dal... kam ji dáme? Asi zatím dáme tady, pak když tak přesuneme. Tak, co tady máme dále? Tu už máme... ocelárna. Tyjo, to je taky obří. Jako čistě teoreticky ocelárnu můžeme už přehodit semhle, že jo? Na to už jsme, myslím, koukali minule. A my můžeme přehodit semhle, protože my už tady stejně nemáme vůbec žádný ty zdroje. A já myslím, že jsem tady na to minule koukal, že bychom jí sem jako dali, že jo? Akorát tady budeme muset trošku někde na ní srovnat maličko terén, nebo nevím ještě, jak to i vymyslíme, ale já věřím, že my to vymyslíme, že my to dáme. Teď kam jsem odstřih elektriku? Jo, on to je napájený z druhé strany, tak pohoda. Tak, tady to je už taky prázdný, tady taky. Jo, tam dolů jezdil autobus, ten už se koukám přesunul. Jo, ona se mu přesunula zastávka, jenom fajn. Tak, teďko otázka je, jak my to tady uděláme. Hele, já tady udělám takhle jednu silnici, určitě. A zkusím přezmluvit. Tenhle ten bod. Počkej, to bylo CTRL-H na tenhle bod. Ano, ano, super. A je to trošku hloubš, než bych chtěl, ale... já myslím, že mi to promine hra. Ne, to se mi úplně nelíbí. Tohle se mi úplně moc nelíbí. To si mi úplně moc nelíbí. Tohle už je taky úplně to vytěženo, že jo, jasně. Že on se tady vždycky udělá tak jako trošku divnějc, než bych chtěl, no. Hele, risk je zisk. Já to v tuhletu chvíli jenom takhle rychle uložím. A zkusme tady s tím něco províst. Bře mi tu ocelárnu, jinak nejsme schopní postavit, pokud tady nemáme rovinu, jo. Už nad tím ještě tak jako tady lehce přemýšlím. Já ještě tohle můžu. Ještě trošku zkrátit takhle. To bude fajn. Ferda vás zazdraví. Že tady bude obrovský útes nad tou dálnicí, že jo? Já nevím, jestli se mi to bude líbit. Zkusím tam potom dát nějakou skálu na to nebo něco. Tady to pak uděláme nějak lehce dostracená. Já tam pak zkusím dělat nějakou skálu na to nebo něco takového. Jo, tady se to takhle dá ještě potom vyhladit tyhle ty věci, že jo? To je jasný. Jo, jestli to jakoby udělá pozvolněji. Tak, a teď se mi jedná o to, jestli se mi sem vejde ta ocelárna už. Hele, vejde. Vejde, ale jenom ještě jedna věc. Uděláme jí jakoby odbočku. Takhle ji udělám odbočku. Uděláme takhle. Já bych měl takhle uchytávání. Abych jí měl trošku víc po tom svahu.
Ty mi neříkejte, že tam ještě nebude nějaká jedna takováhle velká budova. Tak, hele. Tady to ještě trošku poupravíme, aby to vypadalo lépe. Aby to nebylo úplně jako na té hraně. Jo, tady jsme si hráli... Jo, já vím, co jsem dělal za kamerou. Já jsem tady za kamerou vedl sem nahoru vlak. Asi, že jo? Asi nejsem jistý. Já myslím, že jsem sem nahoru vedl ten vlak za kamerou. Je to už dlouho. Já jsem měl něco málo předtočíno, takže je to fakt už dlouho. Co jsem hrál tuhletu sérii, tak já doufám, že to odpustíte, že nevím, co jsme dělali minule. Tak... Hele, co tam je ještě za budovu z tady tohohle toho průmyslu, že bychom jí sem dali prostě k tomu. Ocelárna je jasná. Je tady výslovně ještě něco, co má něco společného pouze a pouze s tímhletím průmyslem. Tady je sklo tady, ale jsou tam i plodiny, to je na limonády, to dáme spíš tam. To je na elektroniku, tam je sice sklo a to, ale i taky plasty. Fabriku na oblečení dáme určitě tam. Ropnou rafinerii bychom asi měli dát spíš k tomu ropnému průmyslu, kdo by to byl řekl. Ale je tam taky železo. Cože to je hedvábná papírna? Automobilka... Potravinářský závod taky asi nejspíš dáme někam tam, výroba tenisek. No tak asi tady zůstane jenom ta ocelárna. S tím, že tady ještě asi k tomu něco přihodíme. Já tady tu zónu mám takhle hezky nalinkovanou celou. Já si myslím, že k tomu ještě něco akorát přihodím, aby se neřeklo. Hele, 100 pro tady budeme muset dát nějaký pořádný skladák na kov, protože si se nepletu. Já jich tady moc, já tady mám na rudu hodně skladů. A počkej, já tady nemám žádný skladák na kov. Ruda. Momentos, to je divné. Tady sklo a kovy, hodně malej sklad. A ještě tam takhle, jo. Dobře, hele, sklady dáme určitě tady k tomu na kov nějaký. Kdyby jeden, dáme sem aspoň dva. A dáme sem asi ty střední. Dám sem... Kovy. Kovy. A tady ještě dám asi sklo. Tohle odbourám. Tyhle ty dám vyprázdnit, aby se to navozilo někam jinam. A taky je nahradím ještě něčím jiným. Třeba se tam navozí to, hele, uvidíme. Tak, tady to je třeba teda spojit vodovým proudem. Teda proudem elektrovým, ne vodovým. Jo, tady ta zastávka bude dělat ale trošičku bordel, to jenom šoupneme kousek. Tu šoupnu semhle spíš. Už je pryč? Doufám, že jo. Ona totiž už jedna hned za rohem je. Jo, teď to je přesně tak, jak to má být, super. Jo, tady ta třídírna jako docela, teda ta třídírna, tohle to docela jako jede. Počkej, kam to všechno vozí? Kam to všechno vozí? Tyjo, hodně daleko. Proč tak daleko? Jo, oni tady totiž jinou blíž nemají. Aha. Tyjo, tak to já jim tady asi dám ještě taky tu. Jednu vlakovou tu, onu hentu. No to ale dělá hrozný hluk, co? Počkej, kolik dělá ten vlakový terminál hluku, ten na ty... Tenhle.
No, trošku hluku to dělá, no. Ale myslím, že ne. Tady to sahá semhle. A dělá to skoro stejně jak ten obyčejný. Co tady je za budovy? Tady není obytná část. Tadyhle jako hluk čistě teoreticky. Čistě teoreticky tady klidně hluk být může. Já ho tady zkusím nějak propašovat, kdyby se sem vešel. To by bylo tak super. Zkusme. Čekaj, a tohle je to špatně. Já potřebuju, aby ta kolej byla... Jo. Já potřebuji, aby ta kolej, aby byl napravo, že jo. Takže... Takhle a takhle spíš. Jo, jo, tady si člověk řekne, že bude dělat něco a stejně pak v této hře vždycky dělá něco jiného, protože něco jiného ho napadne. Taky se vám to u této hry stává. Napište mi to do komentářů, kdo tuhle hru hraje. A stává se mu přesně tohleto. Tak hele, jak my tady vymyslíme? A docela by se mi to líbilo, že by... Ty jo, studenti furt nic. Nechtí u nás někdo studovat, jako. Tak, a oni tady budou jezdit takhle, že jo, doufám. Parková trampolína. Elm Louky dosáhl. Počkej, to je co Elm Louky? To je nějaký park a už nevím, ale který to je. To je ten zábavný? Ne, to je tenhle ten, co jsme stavili úplně. To je úplně ten první. Konečně to nazbíral. On furt ve zisku, ale furt není. Dobře, počkat. Já bych pak zapomněl, že jsem mu tady chtěl něco dát, takže já tady dám parkovou trampolínu. Plus ještě teda nějakou prolejzačku. No, tu jsem tam dal. Jo, prolejzačky už tam mám. Takže tady dáme teda parkovou trampolínu. Ještě, že ne parkourovou trampolínu, tyjo. Počkej, a kam jí dáme tu trampošku? Tady mi to bude ničit nějaký kameny, tak to dáme teda tam hold, tam se nedá nic jiného kam to dát. Ještě tady jednu dáme. Je, ona se pokaždé dělá v jiný barvě, super. Tak jo, hele, jdem teda dodělat tu vlakovou zastávku, co jsme tady rozdělali, hele. Jak by se mi to líbilo, jo, jak by se mi to líbilo, mně by se to totiž líbilo. Kdyby oni na ferovku takhle tady přijížděli. A tady takhle někudy. Úplně to nechci víc tam, jo. Ale takhle by se mi to docela líbilo. Tady by takhle odjížděli. Ale já se obávám, že ty koleje sem takhle nestihnu stáhnout. Hledě na to, že tady ještě docela jako dost zavazejí ty... Ty obočky, kolik tady... Co to je za linku? Tu počkej, tady jezdí docela hodně lidí, ale koukám. To je na ty vlaky až moc. Já to stejně budu muset takhle šoupnout ještě o kus dál. Aby jsme sem ty koleje stihli stahnout, hele. To bude asi trošičku problém. Já si myslím, že to nevíde, jo. Ale za pokus nic nedáme. Hele, vyjde. Ale ještě tady budeme muset trošičku přezmluvit. To tady malilinko natvarovat. Aby se to připojilo. A bude to fajn. Jo, hele. Hele, snad se to tady nebude zacpávat. Kdyby se to zacpávalo, tak mám ještě v záloze jednu možnost, že bych to napojil tady na ten hlavní tah výslovně, ale úplně se mi nechce, protože by tady byla ošklivá křižovatka nad tím přímo, jo. Uvidíme. Uvidíme, co sem bude jezdit. A kolik. Elektrika tam je napojená, fajn. To tam je napojená, tak to vůbec na dobrý. Za chvilku to přijdem zčeknout, protože fakt to mají docela daleko vozit všechno tady botať. Tady to bylo spíš dělaný primárně. Tyjo, tady taky těch autobusů zrovna
přijelo docela. To je tím, jak jsem tady na chvilku zboural ty silnice, tak ty autobusy se tam despavnuli, že jo, teď se spavnuli znova. Ono se to hned napraví, předpokládám. Ještě co bych mohl udělat je, že tady dám takhle zastávku ještě jednu pro nějakou linku, ještě o kousek dál. Nebo pro dvě linky, uvidíme jak to půjde. Tak. Jo hele, teď už se tam ty autobusy začaly střídat. Tak uvidíme, uvidíme. Možná by ještě stálo za to tyhle ty krásné silnice s těma stromama tady nahradit, protože tady je docela velký autobusový provoz, tak je tady nahradit normálně, aby tam mohly jezdit prostě busy. Jo, s tím buspruhem. Jo, mělo by to být teď výrazně lepší. Já předpokládám, že když bych tam dal tuhle stůl, takže mi to zruší baráky na nějaký straně, že jo? Hele, nezruší, jo. Počkej, jestli ne, tak je to dobré. Já myslel, že ona je trošku širší. Ne, nezruší. Tak tam já tam dám rovnou tuhle tu. Já tam dám rovnou tuhle. Ups. To jsem nechtěl. To byl misklik. Já počkej, ještě to tady dám. To jsem taky nechtěl, nevadí. Já ještě dám teda asi i tady do toho podzemí. Možná mají tam ty autobusy pár jich, jenom pár, jo, přejíždí, ale tady už se nám to potom napojí. Tady taky ještě nějaký zastávky vidím. Uvidíme, jak to bude fungovat. Třeba to bude fungovat lépe teď. Tak jo. Co ocelárna? Ocelárna už oceluje. Ocelárna už oceluje. Tady máme sklad jeden vyprázdněný. A druhý se stále vyprázdňuje. A já teda jako předpokládám, že bych ty sklady, hele tyjo, jako já jsem to nechtěl úplně napojovat hned za ten kruháč, ale ono to vypadá, že ono to úplně problém asi dělat nebude. Akorát myslím, že tam udělalo tu, že jo, světelnou. A když ji dám pryč, podle mě to bude fungovat dobře za tím kruháčem, uvidíme, uvidíme, vyzkoušíme. Tak to je takový trošičku. Vůbec ten kruháč tady na tomhle tom terénu nevypadá úplně good, no. Uvidíme, jak to dopadne taky s ním. Třeba ho časem dám pryč, protože se mi přestane líbit. Já si myslím, že to tady bude dost brzdit ten sjezd z toho kruháče, jak tady výjíždějí, najíždějí, jo. Ale třeba taky se mýlím a třeba to bude fajn. Tyjo, to byl dlouhý autosave. Plný zámrz. Tak, ten se ještě vyprázdňuje. Tady ještě nějaký zásoby máme, aby tady samozřejmě fungovaly všechny ty ocelárny a tak. Tak, tohle dáme pryč. Kolik máme pracovníků? Jenom 900 z 12, 25. Já taky budu muset začít taky někdy řešit obyčejný plánování města, protože máme už skoro 100 000 lidí. No samozřejmě by to byla obrovská škoda to tykon zahodit, že jo? Hele, to už tady taky docela funguje. S tím, že drtivou většinu tady tohodle toho, jestli se nemýlím, bysme měli produkovat. Jo, hele, produkujeme. Nenakupujeme vůbec nic, neimportujeme. Ani živočišní produkty neimportujeme, ani mouku, všechno vyrábíme. Jo? Vidíme, že tady to, co vyrábím, tak jde do výstupu a neprodáváme to. Živočišní produkty něco, aha, teď jsme prodali i trošku mouky. Ale to znamená, že to všechno jde semhle a že to zpracováváme. Já tady zkusím takhle vyhodit. Ale něco jsme koukám dokoupili. Nevím, co jsme dokoupili, něco jsme dokoupili. Něco nám nestačí úplně. A já předpokládám vzhledem k tomu, že nemáme...
že nemáme výstup plodin tady, tak já myslím, že nemáme dostatek plodin. My už tady máme ty střední, nemůžeme tam postavit ty větší už? Ty byly i nějaký obří, ne? Střední pole na užitkové rostliny. 8000, to je ono, ne, podle mě. No jasně, to je ono. A není tady už nějaký mega velký třeba i? Hele, velké. Ale teď jde o to, jestli se mi to vyplatí. Počkej, to střední dává kolik? 8000. 11000. Když tady dám, že ono to je, že jo, velký jako dva ty sady, předpokládám. To tak počkej, to se mi nevyplatí, ale na místo, který já potřebuji, se mi to vůbec nevyplatí. No vůbec ne. Protože já takhle mám ze dvou, mám 16 tisíc. A takhle budu mít jenom 11, tak já to asi nechám tak, jak to je. Mám tady ještě trošku někde té úrodné půdy. Tyjo, ta úrodná půda je tady fakt zlá, hodně zlá. S tím už asi nic neudělám. Jako ještě to můžu zkusit natáhnout, že bych tady ještě dodělal jedno pole. Co je tohle? To je ten střední pole na užitkový rostliny. Že bych tam zkusil ještě hodit to střední. Jedno sem. A jedno sem. No, to asi něco bude produkovat. Jo, řekl jsem pole, hodím tam ovocné sady. Bylo to ve výsledku jedno, jo, ale prostě víte co, když tam mám pole vedle, tak chci mít i tady. Ale to asi tak jako všechno, už myslím, že jsem nic už nenahňácám. Ještě někde nějaká ta půda? Aspoň trošičku víc. No to je taky jak když plivne. Dobře, tohle je špatný, jo. Tady tý úrodný půdy bylo tak málo v tomhletom... No tady taky. V tomhletom levelu. Trošku škoda, ale nevadí. Tak, už to mám vyprázdněný tady. Už na to peču. To nebaví čekat. Tak hele, ocelárna tady je. Tady odtaď by to měli všechno vozit tam, kam je potřeba. Jo, tady, popřípadě tam, kde jsou další. No, a. A. Že jsme chtěli tu ropnou rafinerii někam dát. Vejde se mi sem někam vůbec? Tyjo, tady ten ropný průmysl ale valí jako dobře. To je taky průmysl, který nás jako doslova do písmene živí, no. Hlavně hrozně maličkatej. Já ho asi fakt potom přesunu někam, kde je tý ropy trošku víc. Což je tady celý to pobřeží. Já už tu ropu úplně nepotřebuji těžit. Já si ji klidně dovezu, protože když se podíváte, jo. Tak prostě, počkej, to je špatný. Když se prostě podíváte, tak já dovážím za 3000 ropy. Jo. A vyvážím za 18 tisíc. A to ještě pozor, plasty a petrolej ještě taky spotřebovávám ve svém vlastním městě, jo. Myslím, že zrovna tady plasty. Tady plasty. Tady taky plast, tady petrolej plasty, jo. Takže ono úplně jako víte co. Když tady zrovna ty bych asi možná, i teď jsou tady některý, bych tady asi i nechal. Když nad tím tak přemýšlím. Ono to je docela dobré to tady nechal. Hele, kovy chybějí, jo. Proč tady furt nejsou ty kovy v téhle tý části mapy? Tady normálně sklad je skoro vedle. Využívaný jeden nákladní automobil ze 30. A ten zrovna jede nejspíš sem, co? Asi to fakt potřebováváme moc rychle, nebo nevím. A každopádně taky docela slušně vynáší ta továrna. Tak hele, tady ještě teda, jak jsem slíbil, to tady trošku zhezkáme, protože ten kopec tady fakt vypadá hrozně, ale hrozně divně.
Takže tady bych to rád udělal takové jako pozvolnější. Tady bych to rovnou poupravil ještě taky tadyhle. Vidíte tohle, jak to tady vypadá? Jo, tohle taky není úplně takhle hezký, že tam je takový jako takový skok okolo těch silnic. Tady už jsem si s tím pohrál. Tohle myslím, že jsem fakt dělal za kamerou, tohleto. Jo, když se podíváte, jak jsem tady vlastně dovedl ten vlak semhle, tak on tady vlastně vede taková horská železnice a napojuje se tady. Jo. A ta hlavní páteř vede tudma semhle. Já takhle ukážu možná pod zemi, to vidíte trošku, očkat takhle. Jo, ta hlavní páteř vede tudma tady. Tady jsem dával tu tečkovou křižovatku, tady jsem to rozdvojoval. Ale já fakt nevím, jestli jsem to dělal na kameru nebo za kamerou, tyjo. To bych fakt kecal. Jo, takže jsem tady udělal takovou krásnou horskou cestu nahoru. A vypadá jako, že ty vlaky tam jezdí fakt jako mega hodně, což mám obrovskou radost, jo. Mně se mi líbí, jak jsme ten vlak provedli skrz to město, tady ta křižovatka, jak je tady zastavená těma všema těma. Fakt vypadá podle mě velmi pěkně. Já jsem spokojený. Kolik tady máme turistů? Nic moc, hele. To je někde nějaká zastávka busu u toho? Prakticky u toho je, jako, nikdo tam moc nechodí teda. To je trošku škoda, ale co se dá robiť. Když jsme u toho, tak já tady rovnou takhle označím nějaký baráčiky. Tady máme zájem o nějaké kanceláře, tak tady dáme pár kanclů. Ještě trošku zájem o obchod, ale nebudu vám nalhávat, ten obchod se mi tam úplně tykon dávat nikam nechce, protože zase budeme nadávat, že mají nedostatek zákazníků. A musíme. Ačkej, tady tohle to šoupneme trošku jinam. Dobře. To jsem trošku pokazil jsem myslel. Tady ještě jako bude potom pokračovat tato část s těma obchodama. Já ani nevím, jestli jsem tady dával jako nějakou turistickou zónu nebo něco takového. Ne, prostě to je obyčejná obchodní zóna, fajn. Tak tady ještě bude takhle potom tady vyplněná toto. Když trošku se bojím toho provozu, který tam potom poteče, protože to už nemáme na žádném hlavním tahu. Ale já myslím, že to ještě nějak pořešíme, když tak. Tyjo, my jsme ještě dneska nic neudělali a už máme konec videa, lidi. Lidi, jak my to děláme? Tak hele. Co jsem sem chtěl dát? Chtěl jsem sem dát takhle nějaký, aby to vypadalo prostě jako nějaká skála, no. Když ještě úplně nemám jako nějakou úplně stopro představu, jak by to mělo vypadat. Ale něco, co to je za kameny? Útes. Prostě braný jako útes je to. Ale prostě nějak takhle. Vidíte to, jak to... Chápete, jak to myslím, že jo? Tenhle mi tady úplně nesedí. Tu úplně lognu, jak jsem ho smáznul. Tohle je co? To taky útes braný? Taky útes. Jo, takhle, aby to tady nějak prostě bylo takový... Tady je jeskyně, tu nechci, co je to tak... Jeskyně. To je taky jeskyně, a tady vypadá. Takhle jako ze zhora, že by tam mohl být vstup docela dobře. Jo, takže takhle jsem to tady chtěl nějak jako ještě zaonačit. Tyhle ty si vypadají dobře, ale úplně se nehodějí přímo na to, co my tady děláme, ale jinak to vypadá jako... Když ho takhle tady jako nakombinuju s tímhle, by to mohlo být ve výsledku relativně zajímavé, si myslím. Akorát je blbý, že přesto nejdou výst koleje. Jo, a třeba tady pod tím jsou ty koleje, že jo? A i když by jim to jakoby nemělo překážet, tak jim to prostě vadí, no.
Já jich tady ještě takhle dám jakoby pár, aby se lehce překrývaly. Ono to doplní ten vizuál toho. Tady takhle dám ještě jako jeden nahoru. Tady takhle ještě jako co nejvíc dole. To bude dobré, to bude hodně dobré toto. Tady ještě bych takhle jako rád dal někam na ten roh, kdyby mi to nějak jako vyšlo. Já se to snaží přizpůsobit tomu terénu, tak to nevypadá tak dobře, jak bych chtěl, tyjo. Tady to ještě doplním tímto. Já bych dal tam takhle jakoby nahoru. Jakože ta továrna je prostě jako výslovně v těch horách v úvozovkách, jo. To je takový zvláštní, že to kopíruje ten tvar, koukejte, jo. Co snaží kopírovat tvar toho, proč to nemůže být prostě, aby se to useklo dole, chápete, ne? To je moc jak pes na oko, co tohle už. Jsem tam dal zrovna stejnej, ty kokos. Si pište, že jo. Bych ještě rád nějaký menší. To už jsou jiná barva tyhle ty kameny. Ty černé kameny, kdyby tam byly, ale jo, tyhle ty tmavý, ale menší, tyjo, to je docela škoda. Dobře, ty vlaky přesto prostě podle mě víc pečkat, schválně, zkusme jednu věc, jo. Já tady zkusím takhle dát vlak odsaď. Ono se to totiž bere jako objekt, přes který prostě se nedá jet, ono se to prostě zbourá. Na to bych potřeboval ten anarchimot, no. Ale určitě mi dejte vidět, tak se vám líbí to, jak jsem to tady udělal, to tok. Jo, tak jako skálu takovou. Protože já jsem relativně spokojený. Tady ještě dám takhle jen tak. Hele, mně se to líbí. Mně se to líbí, lidi. Tady kdyby ten vlak jako mohl sem víc nudit, jo, tak bych to tady asi ještě trošku taky předělal, ale možná příště. Dejte mi, tak sám to líbí. Bohužel v dnešním díle jsme neudělali to, co jsem na začátku dílu říkal. Ale to už tak často bývá. Ale udělali jsme tady tu krásnou ocelárnu. A popravdě já jsem nadšený. Mně se to líbí, jak to vypadá. Fakt to vypadá hodně dobře. Jo, u toho těžebního průmyslu takhle ty skály. Takže mi dejte vědět vy, jak se taky líbí vám. No a my se co? No my se zase uvidíme. Příště. Příští sobotu. Naviděnou, naslyšenou, ahoj.